Zdravím všichni, vítám vás u dnešního videa. Věřím, že dnešní video bude opět pro některý z vás život zachraňující, protože vám kompletně může změnit život k lepšímu, a to nepřeháním, takže některým z vás opravdu může vyrazit dech. A je to proto, že se budeme bavit o věci, která ovlivňuje téměř každýho z nás. Věřím, že 80 až 90% lidí minimálně má s tím problém. Jo, takže dá se říct, že je to problém, který se týká skoro naprosto každýho. A je to problém, který se určitým způsobem neděje tak, že bychom věděli, co je jeho příčina, ale každý z nás vnímá jeho negativní určitý důsledky. Hlavně ta naše nová generace, ta generace Y, mileniálové a ještě ta mladší generace, ta je ještě na tom hůř. A bude to stále horší, protože to, jak se ta budoucnost bude posouvat, pokud s tím něco neuděláme, pokud si toho nejsme vědomí. Tady ten problém se projevuje tak, že máme například nedostatek motivace. Jo, nemáme vůbec chuť dělat nějaký určitý důležitý věci. Projevuje se to určitýma úzkostma, určitýma pocitama deprese, pocitama bezmoci. Projevuje se to tak, že neustále plýtváme čas zbytečnýma aktivitama, které víme, že nám nepřináší štěstí, ale neustále k ním utíkáme. Ať to jsou třeba hraní počítačových her, ať to jsou třeba drogy, jo, ať to je sledování sociálních sítí. To všechno každý z nás děláme a hrozně nás to negativně ovlivňuje. A tady ten problém se týká dopaminu. Jo, a většina z nás je na tom tak špatně, že někteří z vás už máte velký nutkání překliknout tady to video na nějaký nový stimul, aby určitým způsobem jste si zvedli tu hladinu dopaminu. Takže i pro vás je toto video, takže pokud si na teďka nutkání to přepnout, tak se rozhodně byste si dodívat do konce, protože tady to video vyžaduje trochu soustředění, aby se to dokoukal až do konce, ale může ti to změnit život. Takže se tady budeme bavit i o principech, jak můžeme využít jeden princip z počítačových her pro zlepšení našeho života. Budeme tady určitým způsobem porovnávat, jak vypadá zdravý cirkadiální rytmus oproti narušenému cirkadiálnímu rytmu, jo? Rytmu spánku a bdění. A budeme se tady bavit o ranní rutině, jak to optimalizovat a jak vyřešit tady ten problém s dopaminem. Takže tady spoustu informací, které jsem teďka asi 2,5 hodiny připravoval, takže se máte na co těšit, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Začali jste se zajímat o osobní rozvoj, začali jste určitým způsobem hledat nový typy, triky, návody, jak zlepšit váš život a postupně jste začali aplikovat. Zjistili jste, že se váš život začal postupně měnit k lepšímu v určitých oblastech, jo? Ale samozřejmě někdy se stane i to, že dočasně se třeba ten život zhorší, protože jenom se ocitnete v chaosu, jo? Protože ta červená pilulka pravdy dost často si uvědomíte, že za spoustu problémů si můžete sami a není jednoduchý přijmout tu zodpovědnost. A dejme tomu, že jste se dostali přes tohle období, že už nějakou dobu se zajímáte o osobní rozvoj a nastává to období, kdy stále se snažíte koukat na další videa, stále se snažíte číst nové knihy, ale postupně časem si uvědomíte, že velkou tu část věcí prostě už víte. Jo, že vy víte, že už jste tady tu věc, kterou jste četli v té nové zajímavé knize, tak už jste ji četli 100x většinu z toho. Jo? Takže občas se naskytne nějaká nová lepší informace a většinu těch věcí víte. Problém je, že nemáme dostatečné množství energie, jak ty věci dělat. Jo, že nemáme tu motivaci, nemáme tu chuť, nemáme tu energii ty věci dělat. My víme, co máme dělat. Každý z nás ví, co by teď, kdyby začal dělat, tak by ten život byl alespoň o malinko lepší. Každý z nás to ví. Jo? A nemáme prostě motivaci nebo nemáme dostatečnou disciplínu toto udělat. Jo, a nemůžeme chtít velký výsledky, když děláme podprůměrnou akci. Jo, nemůžeme očekávat extrémní výsledky z podprůměrné akce. To je prostě hloupý. Jo, takže problém není nedostatek informací, problém je to, o čem jsme se tady bavili. Nedostatek té energie, nedostatek té motivace. A to souvisí s dopaminem a ještě s jednou věcí, kterou tady musím zmínit. Když se podíváte na současnou situaci, ve které se velká část lidí nachází, například třeba převážně muži, tak oni dokážou třeba hrát počítačové hry a být v těch hrách opravdu třeba excelentní, dokázat tam strávit 7 hodin času, vytrvale pracovat na té postavě a prostě podávat dobrý výsledky. A nedokážou ty věci aplikovat ve svém životě. A když se podíváme, co mají tady ty hry společného, jenom mi dejte pár sekund, abych tohle vysvětlil, abyste to pochopili a pak můžeme přejít dál. Tak v těchto hrách máte svoji postavu, když se budeme bavit o RPG hrách, máte svoji postavu, která má určitý životy, většinou má nějakou energii nebo manu a má určitý schopnosti a různé statistiky, jako třeba intelekt, má třeba hbitost a tak dál. A pak má určitý brnění, jo? Má určitý zbraně, brnění, výbavu. Jo?
A tady v ten moment, když hrajete tu hru, tak většinou pokud máte dobrý vybavení, dobrý atributy, dobrý schopnosti, zkušenosti, tak dokážete i s malým životem, s malou manou, dokážete porazit slabšího nepřítele úplně snadno, třeba na jednu ránu. Ale pokud budete s někým na stejné úrovni, tak je potřeba, abyste měli vaši manu, jo, abyste mohli kouzlit různý kouzla, tak potřebujete mít dostatek many, abyste měli vaše životy, abyste měli na plný úrovni, protože většinou je to tak, že to nepřátelé porazíte. Takže ty slabší nepřátelé porazíte i bez vaší energie, bez vaší many a bez vašeho života. Ale ty stejně silný, tam je už velký problém. A to sami můžeme vzít a aplikovat na náš život. Prostě pokud v našem životě máme našeho nepřátele, jako v té hře, reprezentují naše cíle, problémy, kterým čelíme každý den. Pokud máme nepřátele, který je snadnej, tak dokážeme ho porazit, když máme prostě málo energie, málo životu. Prostě dokážeme s těma vybitejma baterkama, jako náš mobil v nějakým režimu úsporným, dokážeme ten úkol vyřešit, ten úkol dokážeme překonat, dokážeme to dokázat nějakým způsobem, i když jsme prostě totálně vyšťavený. Ale pokud máme bojovat s nějakým úkolem, s nějakým nepřítelem, jo, s nějakým problémem, který je na stejné úrovni jako my, tak máme problém, dokážeme ho porazit, pokud nemáme naše baterky dobitý, pokud nemáme naši energii úplně nabitou, pokud nemáme naše životy, jo, pokud nemáme naše soustředění, pokud nejsme v dobrém stavu, tak nedokážeme i s těma nejlepšíma schopnostmi překonat i stejně těžký úkoly, které jsou na naší úrovni. A pokud se chceme v našem životě zlepšovat, tak musíme určitým způsobem útočit na ty problémy, na ty nepřátelé, na ty úkoly, které jsou prostě na té hranici naší komfortní zóny. To znamená, že by ty úkoly měly být o trošku větší, než jsme my. Jo, o malinko prostě ty úkoly by měly být o malinko větší, aby nás nutili růst. A to nedokážeme tady ty úkoly dělat, pokud máme určitým způsobem málo energie, málo těch baterek. Takže řešení je, aby jsme dokázali vlivem toho, že si optimalizujeme ranní rutinu, aby jsme dokázali dát našemu tělu dostatečné množství energie, těch životů a té many, jo. A je důležité, aby jsme chápali princip dopaminu. Pokud to dokážeme, tak dokážeme mít najednou tu motivaci, dokážeme najednou porazit ty těžké úkoly. Ale pokud tady ty věci máme vyčerpaný, tak prostě je to hrozně těžký a většinou nás ty úkoly přemůžou a my pak utíkáme k těm počítačovým hrám a k různým instantním potěšením, protože nedokážeme se vyrovnat s tou realitou, která je těžká. Takže my musíme si doplnit baterky, aby jsme dokázali bojovat s těmi úkoly, které jsou na vyšší úrovni. Pojďme si už konečně říct, co to teda ten dopamin je. Zjednodušeně řečeno, dopamin je určitá látka, kterou vytváří naše tělo. Dá se říct, že má zase celou řadu různých funkcí, ale pro nás je v rámci tohoto videa důležitý, že dopamin je látka, která se nám vytvoří v našem mozku v reakci na nějaký podnět a vytváří v nás pocit odměny a potěšení. To znamená, úplně prakticky řečeno, pokud posloucháme naši oblíbenou písničku nebo nějakou novou, která se nám líbí, vytváří to dopamin v našem mozku, cítíme se dobře. Pokud jíme nějaké jídlo, vytváří se dopamin a cítíme se dobře. Pokud trávíme čas s naším partnerem, nějakou intimní chvilku, zase vytváří to dopamin a cítíme se líp. Pokud určitým způsobem si jdem zacvičit, po cvičení zase se vyprodukuje dopamin, cítíme se líp. Jo, pokud pracujeme na nějakém našem těžkém úkolu, dokončíme ho, splníme si nějaký cíl, vyplaví se dopamin a cítíme se líp. Takže to je velmi důležitá věc, která ovlivňuje náš život. Je to systém odměn a proto, když naše tělo něco udělá, víš, že dostane ten dopamin. Takže je to motivační pro naše tělo, aby jsme šli pro tu danou věc. V čem je tady problém? Problém je ten, že velká část věcí, co v dnešní době v našem světě, ve kterém momentálně žijeme, nám přináší velkou dávku toho dopaminu, není pro nás z dlouhodobého hlediska zdravá. Jo? Ku příkladu, jídlo, které nám přináší velký množství dopaminu, většinou bývá hodně kalorický a bývá tam hodně určitých tuků a sacharidů, takže nezdravé jídlo nám přináší velkou dávku dopaminu, nějaká čokoláda například. Sledování například různých erotických videí, kde překlikáváme z jedny ženy na druhou a každý ten nový překlik, kde je tam nová žena, tak vytváří to velkou dávku, obrovskou dávku dopaminu. Jo? Když hrajeme počítačové hry, určitým způsobem zase stimulováme náš mozek novýma podnětama a vytváří to zase dopamin v našem mozku. A problém je ten, že když
náš mozek tohleto ví, tak určitým způsobem je to, stává se to demotivační pro nás, aby jsme dělali ty užitečné věci, které nám můžou zlepšit život, ty jsou pro nás z dlouhodobého hlediska prospěšný. Jo? Takže náš mozek si řekne, proč bych teďka mohl měl jít do poslovny, kde dostanu nějakou malinkou dávku dopaminu, když si můžu teďka sednout k počítačové hře nebo k seriálu a dát si prostě třeba nějakou tabletu čokolády, prostě dát si třeba celou čokoládu. Proč bych teďka měl jít na rande s tou novou holkou, která se mi líbí, když teďka můžu si v pohodě sednout a instantně dostat třeba 100 žen v různých videích. Proč? Jo? Takže určitým způsobem pak věci, které nám mají dávat motivaci, které máme mít chuť, tak se stávají prostě stále míň a míň určitým způsobem odměnou pro nás. Takže vzhledem toho pak nemáme motivaci dělat ty těžké věci, které nás můžou posunout dál, protože máme neustálý množství stimulantů. Například sociální sítě, ty jsou navržený tak, jako určitým způsobem jsou navržený hrací automaty. Takže pro náš mozek je to neustálá určitá náhoda, kdo nám dal ten like, co je to za upozornění a vzhledem toho jsme na tom závislí, neustále sledujeme, co dělá kdo jiný. A vzhledem toho se zase nedokážeme soustředit, protože se naše soustředění stále snižuje. Jo? Protože už naše soustředění je hrozně nízký. Jo, takže náš mozek si řekne, to je nudná realita, tak vytáhne ten telefon a podívá se, co asi udělal tady ten na Instagramu. Jo, a vzhledem toho si dáváme neustále dopamin. A potom nemáme prostě tu schopnost se soustředit třeba na to udělat nějaký těžký úkol do školy, nebo udělat nějaký prostě úkol, který vyžaduje soustředit nějakou práci, než naše tělo dostává ten dopamin z toho Instagramu hnedka instantně a nemusíme čekat, až doděláme ten trénink, nemusíme čekat, než doděláme ten těžký úkol. Jo, takže velká část věcí, co jsou pro nás momentálně špatný, jo, přináší nám velký uspokojení momentálně, tak jsou z dlouhodobého hlediska negativní pro nás. Můžou to být různý drogy, jo, nebo ty věci, co jsem tady teďka zmínil, nezdravý jídlo, cokoliv z tohohle. Jo, takže pro nás je důležité, aby jsme chápali, jak ten dopamin ovlivňuje naše štěstí. Jo, protože věci, které nám neustále přináší instantní uspokojení jako drogy, nám nepřináší to pravý štěstí, jako to naplnění. Jo, a pro nás je důležitější, aby jsme v životě se snažili dělat věci, které jsou smysluplné. Je to těžký, možná mě to nebaví, ale dává mi to smysl. A potom žijem šťastný život, když děláme smysluplné věci. Jo, když děláme jenom věci, které nás instantně uspokojují, jako třeba počítačové hry, sedíš tam 7 hodin, tak většina z nás, když po těch 7 hodinách skončíme, jak si řekneme, co jsem ten den sakra udělal, to vůbec nestalo za to. Jo, nebo to smysluplně využitý čas. Zatímco když uděláme, že zapracujeme na nějakým našim úkolu nebo uděláme něco smysluplného, tak si na konci dne si řekneme, ten den stál za to a usínáme s lepším pocitem. Takže je tohle velmi důležité, aby jsme pochopili. Slyšel jsem o experimentu, který jsem se snažil vyhledat a neměl jsem se tak dopomenout, abych to dokončil, takže když tak to nechám na vás, abyste si ho dohledali, ale podle toho, jak se to projevuje u lidí, věřím, že tomu tak je. Takže se dělal experiment, kdy krysy dostali určitý stimul do mozku a že po stisknutí tlačítka se jim stimuloval dopamin v hlavě. Takže oni se stali závislí na to stiskání tlačítka. Tak moc závislí, že ani neměli motivaci se najíst. Jo? Takže oni přestali jíst a jenom stimulovali ten dopamin. A vidím to, že tohle se projeví i u nás, co jdeme třeba počítačové hry, kdy prostě lidi hrajou prostě třeba jako já ve 14, jsme hráli třeba 8 hodin v kuse vovko, zapomněli jsme pít, nechtělo se nám nic jíst a nechtělo se nám jít ani spát, takový ty základní důležité věci pro život jsme odmítali jenom proto, aby jsme neustále stimulovali dopamin. A dělá to skoro každý z nás, že místo toho, aby jsme šli spát v normální dobu, aby jsme byli druhý den prostě připraveni, aby jsme měli dobitý ty baterky, aby jsme mohli útočit na ty naše cíle, tak prostě stimulujeme ten dopamin večer. Pak slehneme do té postele, jsme přistimulovaný těma počítačovýma hrama, nebo bůh ví čím, a dívím se, že nemůžeme usnout, protože náš mozek jede na 100% ještě z těch her a z těch různých videí, jo, z té práce, co jsme ještě nedokončili. Jo, takže proto je důležité, aby jsme tohleto chápali a určitým způsobem se snažili omezovat tu obrovskou stimulaci dopaminu. A v tom nám pomůže i ranní rutina. Dřív moje ranní rutina, protože jsem sledoval všechny ty úspěšní lidi, četl jsem ty úspěšné knihy, které mi mají přinést ten úspěch, tak jsem měl ranní rutinu, která trvala 2 hodiny. Jo? A je to prostě hrozně zbytečný dělat všechny ty věci, ale důležitý je chápat ten princip, proč dělám ranní rutinu. Jo? Ranní rutina, jeden z prvních určitých věcí, které by nám měla zajistit, je, aby nás připravila na ten den, aby nám připravila ty optimální podmínky, ten optimální start pro ten různý den. A věci v našem dnu se mění, každý z nás může mít jeden den, kdy potřebujeme dělat něco jiného než druhý. Jo? Takže naše ranní rutina musí být flexibilní. Jo? To znamená, že
i náš život se vyvíjí v cyklech a prostě v různý období máme různé potřeby, různé cíle, různé plány a různé priority. Takže dám příklad, pokud teďka píšu diplomovou práci a musím studovat hodně zdrojů a musím několik hodin číst, tak je pro mě kontraproduktivní, aby během své ranní rutiny bych měl čtení knihy, že už bych si vyčerpával tu energii, kterou pak budu využívat na to čtení těch různých zdrojů do té diplomové práce. Jo? Takže je důležitý chápat, že ranní rutina nám má dát jeden z cílů ranní rutiny je primárně připravit na ten daný den. Jo? Druhý cíl je dobít nám ty baterky, aby jsme byli připravení, aby jsme měli tu energii, aby jsme byli v tom dobrým stavu. Jo? A třetí cíl je, aby jsme určitým způsobem optimalizovali tady ten dopamin, o kterém se tady bavím. Aby jsme prostě si určitým způsobem srovnávali to naše štěstí, aby jsme nebyli závislí po dopaminu. Ohledně ranní rutiny, věc, kterou bych si přál vidět dříve, na kterou jsem vždycky doplácel, i když jsem byl hodně kdysi disciplinovaný a nemotivovaný, že jsem po každý stál 2 hodiny předtím, že jsem musel jít třeba do školy, tak je největší chyba, kterou jsem dělal a kterou velká část z vás děláte taky, je nedostatek spánku. Jo? Můžete mít perfektní ranní rutinu, dostatek meditace, můžete tam mít různý všechny typy a triky, ale pokud máte nedostatek spánku, je to kontraproduktivní. Jo? Takže je důležité, aby jsme měli dostatek spánku, protože zlepšuje to naši kreativitu, schopnost řešit problémy, zlepšuje to naši paměť. Jo? Takže ty z vás, když se připravujete na zkoušku, je dobrý prostě spát, jo? V tom období, když se učíte. Pokud se budete víc učit a méně spát, tak prostě je to kontraproduktivní. Takže je rozhodně spánek. A na spánek jsem natočil rozbor z knihy Proč spíme. Jo, takže se určitě podívejte, jsou tam ty nejdůležitější věci a je to 24 minutový video a nechci dávat do tohohle, protože i tak bude určitě hrozně dlouhý. Takže mějte dostatek spánku. Jo. Z tohohle úhlu pohledu je večerní rutina, kdy jdeme spát a ty věci, které se dějou večer, mnohdy důležitější než ta ranní rutina, protože ten večer nás připravuje na to ráno. Takže dobrý si říct tady ještě pár tipů ohledně večerní rutiny, aby jsme to ráno měli produktivní, aby jsme začali dobře, aby jsme nezačali s vybitýma baterkama, protože pak už prohráváme. Že jaký jsou nejčastější chyby ohledně večerní rutiny? Věc, co jsem já dělal dřív špatně a vůbec jsem nechápal, že to takhle může fungovat, je, že jsem byl překofeinovaný. Vzhledem to, že jsem měl málo spánku, tak jsem to musel dohánět kofeinem. Co jsem nevěděl, je, že kofein účinkuje 6 až 7 hodin. Záleží u každého, je to trošku jinak. Některý malý procent lidí má lepší spalování kofeinu, ale kofein účinkuje 6 až 7 hodin prostě po tom, co se ho dáme. Takže si to spočítáte, chcete jít spát třeba v 10, tak odečtěte si 6 až 7 hodin, abyste viděli, když se máte dát poslední kafe, jo, nebo poslední stimulant. Takže to je velmi důležité, aby jsme nezvedali ten kortizol, ten stresový hormon, vlivem toho kofeinu, jo. A k tomu je důležité taky říct to, že pokud cvičíte pozdě večer třeba, tak můžete si zase stimulovat tou fyzickou aktivitou kortizol, takže vás to taky může narušit to vaše usínání. Další věc, která vám narušuje to usínání, je samozřejmě třeba pracovat do večera a vzhledem to, že si pak neodpočinete, tak stimulujete váš mozek. Jo? I když hrajete počítačové hry, samozřejmě množství dělá z léku jed, takže určitý množství může být prospěšný, pokud hrajete počítačové hry. A třeba hodinu před spaním rozhodně už bych nehrál žádnou počítačovou hru, protože zase vás stimuluje. Jo? A dost často si můžete všimnout, že spousta her nemůžete hrát, když jste totálně vyčerpaný, protože na ní nemáte energii, třeba jako já StarCraft. Prostě nejde mi to, když jsem vyšťavený. Jo? Stimuluje to váš mozek, takže je dobrý, abyste si uvědomili, že u počítačových her hrách rozhodně nikdy neodpočíváte. To samé o videích, u kterých musíte přemýšlet. Rozhodně třeba neodpočíváte. Takže je dobrý třeba shlednout nějaký video, který je prostě nějaká hloupá komedie. Jo, něco, u čeho fakt můžete vypnout. To si myslím, že je velmi vhodný. A důležitý je, aby jsme se snažili vyhnout modrému záření z těch monitorů. Takže omezte si modré záření a fakt klidně tu hodinu před spaním buďte prostě, nebojte se nudit, nebojte se meditovat, nebojte se soustředit na svůj dech, dát si třeba Wim Hofovou metodu, dát si studenou sprchu, nebo teplou sprchu, či teplou vanu a připravit se na ten spánek. Nedávat si různý jídlo, který vás může stimulovat, třeba čokoláda, má v sobě stimulační látky, takže vás může stimulovat. A snažte se třeba hodinu před spaním minimálně jako nejíst, jo? Abyste zase si nerozhodili ten spánek. Jo? Takže nebudete se nudit, buďte třeba s vaším partnerem, jo? Ale prostě snažte se vyhnout těm stimulantům. Snažte si užít tu chvíli, když jste sami večer, jak je to zácný, že máte kde bydlet a snažte být fakt přítomný a snažte být třeba i vděčný. Jo? Takže prostě praktikujte vděčnost za to, že máte střechu, za to, že máte vodu a prostě děkujte za to, co máte. A klidně myslete na to, jaký cíle si máte udělat další den. Jo, napište si, jaký úkol chcete splnit a co byste chtěli třeba do budoucna ve vašem životě, aby se stalo. Takže přemýšlejte třeba nad tou budoucností a nestimulujte ten mozek tím dopaminem. Takže třeba vyhněte se sociálním sítím. Jo? Prostě třeba hodinu nebo 2 hodiny před spaním
se vyhněte prostě těm sociálním sítím a těm stimulantům. A nejlepší tip na to je, nastavte si budík na to, že budete spát, takže třeba hodinu před spaním nebo půl hodiny před spaním si nastavte budík, že vám zazvoní, že vyhrajete tu počítačovou hru a teďka si řeknete, aha, zvoní mi budík, za hodinu mám jít spát. Takže to dohrajete a pak už máte tu půl hodinu času nebo tři čtvrtě hodiny času na to se připravit na ten spánek. Takže moje doporučení je, že snažte se chodit spát co nejdříve můžete. K tomu je důležité říct, že existují, říká se, čtyři chronotypy, jo? Že existuje různých typů lidí. Klasicky se říká, že jsou ty ranní ptáčata a sovy. Takže každý z nás má trošku jiný ten cirkadiální rytmus, kdy chodí spát, kdy vstává. A nebojte se snažit si to optimalizovat, abyste stávali co nejdřív, abyste chodili spát co nejdřív. Co je pro vás možný? Jo, a každý z nás potřebuje trochu jinak spánku, takže musíte vědět, co vám funguje. A vlivem toho pak budete mít ten úspěch. K tomu je dobrý vám ukázat tady určitý dva rozdíly, když máte srovnaný cirkadiální rytmus, jak vypadají vaše hormony a když máte rozházený. Protože víme, že určitým způsobem stres je příčina všech onemocnění, nebo většiny onemocnění. Takže když tohle chápeme a víme, že někdo má neustále zvýšený stresový hormon, jo, kortizol, a nemůže pak spát, jo, vem to zase je tam snížený prostor na opravu, tak máte vybitý ty baterky. Takže zdravý spánkový rytmus vypadá tak, že když vstáváme třeba v 6, tak postupně se nám zvedá kortizol. Jo, od 6 hodiny až k nějaký 12, kdy začne klesat. Jo, pak máme ten propad energie většinou po 12, takže já třeba kolem 12 hodiny třeba začínám prvním jídlem. A co je důležité k tomu říct, že začíná se vyplavovat postupně melatonin, jo, což je ten hormon, který je závislý na tmě. A pokud někdo má ten cirkadiální rytmus rozházený, tak ten svůj kortizol neustále stimuluje a večer, když už ho má mít snížený, tak ještě zvýšený. A vzhledem toho ten člověk má pak rozházený hormony a nemůže třeba hubnout nebo nemůže podávat dobrý výkon v práci, nemůže být namotivovaný. Takže snažte se vybalancovat si vaše hormony a vyhnout se tomu rozházenému cirkadiálnímu rytmu a snažit se si to optimalizovat. Pokud chceme ten cirkadiální rytmus určitým způsobem srovnat, tak je dobrý, aby jsme vstávali přibližně ve stejnou dobu a chodili spát přibližně ve stejnou dobu. A i o víkendu se snažili moc si nepřispávat, jak jen to je možný. Jo, proto většina lidí v to pondělí to má nejhorší, protože o víkendu jsou třeba na party nebo chodí pozdě spát, tak vytváří ten sociální jetlag. Jo, a náš spánkový rytmus se může srovnávat třeba 4 dny. Takže lidi většinou si to o víkendu rozházejí a ve středu, ve čtvrtek se jim to začíná srovnávat, jenže v pátek už je poslední den a zase jim začíná ten weekend. Takže většina lidí má neustále rozházený ten cirkadiální rytmus. Jo? I včetně někdy mě, protože i když to vím, tak je to velmi těžký na těch věcech pracovat, vzhledem toho dopaminu a té závislosti na těch sociálních sítích a na těch různých hrách a na různých videích. Takže pro nás je důležitý, aby jsme třeba ráno využili třeba tu studenou sprchu, aby nás nakopla a nahodila nám ten kortizol. Další věc, co doporučuji, vyhněte se sociálním sítím na co nejdelší dobu ráno. Ráno se váš mozek probouzí, máte ještě takovou tu podvědomou mysl a většina z vás hnedka jde na sociální síť a začne se zaměřovat na problémy, někdo od vás něco třeba chce, takže už automaticky jste ve stresu. Takže nebojte se jednu hodinu ráno si vyhradit bez telefonu a mezi tím si dát tu stranu sprchu, dát si třeba meditaci a třeba si i zacvičit, jo? Pro některý z vás třeba, který chcete zhubnout a nemáte motivaci se normálně odpoledne dokopat do posilovny nebo cvičit doma, tak si zacvičte ráno, jo? A pro ty z vás, který samozřejmě nemáte se cvičením problém a nechce se vám prostě cvičit ráno, tak stačí klidně třeba 2 minuty, nemusíte to dělat vždycky, ale když cítíte, že ten cirkadiální rytmus máte rozházený, že jste prostě ještě hrozně unavený, tak si zaskákejte třeba 2-3 minuty panáka nebo chvilku přes švihadlo, nebo si udělejte pár dřepů, pár kliků, aby vám to nakoplo kortizol, ta fyzická aktivita ráno. To je pro vás velmi výhodný. Potom, co jste nakopli kortizol, studenou sprchu a třeba nějakým rychlým cvičením, opravdu jenom rozejbat to tělo trošku, tak pokud jste dobře spali, tak byste neměli mít problém usnout při meditaci, takže doporučuji meditovat. Jo, je to 15 minut a je to velký vlastně na váš vliv, abyste viděli, jak moc máte vliv dopaminu na váš život. Protože vy si sednete do té meditace na těch 15 minut a budete si chtít jít dát kafe, budete si chtít jít zapálit, budete si chtít prostě na ty sociální sítě a vy takhle trénujete váš mozek, že vy jste tady ten pán. Jo, takže vy na 15 minut se začnete soustředit na váš dech například, takže mám tady i návod na meditaci. A vzhledem to, že se soustředíte, tak se vám zlepšuje soustředění. Děláte nepříjemnou, nepohodlnou věc, takže to je pro vás velmi výhodný a doporučuji každému meditovat. Jo? Dostáváte se i do flow, protože náš mozek pracuje v různých mozkových vlnách, alfa, beta, theta, delta. Když spíme, je náš mozek v delta vlnách, když se probouzíme, je v theta vlnách.
a když jsme v nějaký, třeba v nějakým flow, tak jsme v alfa vlnách, kde je tam méně podnětu pro náš mozek. Jo, takže díky meditaci se dostáváme do alfa vln, že nejsme v těch beta vlnách, v těch vyšších, při kterých se hrozně soustředíme a je náš mozek přestimulovaný. Takže doporučuji, meditujte i z tohohle úhlu pohledu, že zlepšujete soustředění a že utíkáte před tím dopaminem a že vlivem toho nejste ráno ve stresu a jste prostě ve svým chvilku klidu. Co meditace taky vám pomůže, tak jsou určitý vědecký teďka důkazy, že meditace fyzicky zlepšuje váš mozek, že centrum na zvládání emocí se zvětšuje ve vašem mozku. Bylo to v knize, myslím, Mind to Matter. Jo, tam to bylo popsané a teďka nevím ani o kolik procent, říkal jsem to v nějakém předešlém videu. Takže zlepšuje se vám zvládání vašich emocí, což je velmi důležitá věc v dnešní době. Potom, co domeditujete, tak doporučuji, abyste se zaměřili na vděčnost, abyste si aspoň dali 2 minuty, jo, nebo klidně při té kávě, kterou si pak dáte, abyste se soustředili na to, za co jste vděčný, abyste určitým způsobem sčítali požehnání, které v životě máte. Při to, na co se soustředíme, to narůstá. A jak říká Tony Robbins, náš mozek není dělaný na to, aby nás učil šťastnými, a to je naše práce. Jo, náš mozek je dělaný na přežití, takže on se soustředí na to, co ohrožuje, na to, co je negativní. Takže my musíme náš mozek učit, aby jsme byli vděční, aby jsme se soustředili na to, co funguje. Jo, a dost často na to zapomínáme, takže každý ráno se soustředíme na to, co máme a oceňujeme to. Jo? Co dál bych doporučil, občas během vašeho týdne, třeba 3x, 4x, zkuste zařadit nějaký dechový cvičení. Doporučuji Wim Hofovu metodu, kterou dělám, jak říkám, 3x, 4x do týdne. A pokaždé, když to udělám ráno, když se donutím, když mě ten dopamin nevrhne k nějaký sociální síti nebo k něčemu jinému, tak vlivem toho se cítím líp, cítím víc energie, že jsem se rozdýchal. Takže určitě se podívejte na moje video ohledně imunitního systému. A taky doporučuji, nebojte se tady, když jdete ráno na procházku se psem, nebojte se vystavit světlu. Jo, takže pokud budete teďka hezky, tak se nebojte vystavit slunku, dostáváte do sebe vitamin D, který je extrémně důležitý a srovnáváte si tím světlem i cirkadiální rytmus, takže rozhodně nebojte se být na slunci. Potom, co uděláte tohle, tak doporučuji, tak je důležitá věc, která mi hodně pomáhá. Podívejte se na list úkolů, který jste si třeba večer napsali nebo ten týden napsali, anebo si sepište úkoly na váš den. Řekněte si, jak bych chtěl, aby můj den dneska ideálně vypadal. A napište si tam úkoly, které byste chtěli splnit ten den. Jo, soustředíte se na ně a pak vymyslete, kdy ten den budete dělat. A potom, když tady to splníte, tak prostě si můžete jít udělat to kafe nebo vaší snídaní a dát si třeba jo, u té kávičky a být vděčný a být spokojený, že už se udělali tu těžkou práci, teďka může přijít ta odměna a buďte v tom dobrém stavu, takže já se pak vyhutnám třeba ještě 1 hodinu, kdy koukám na nějaký zajímavý videa. Co doporučuji vám teda, já osobně nesnídám, pokud snídáte, tak doporučuji, abyste se zaměřili, aby vaše snídaně byla dobrá, aby tam byly zdravý tuky a aby tam byly i bílkoviny, jo? Aby to nebylo jenom nějaká velká sacharidová snídaně, která pro některé lidi fungovat může, třeba pro některé sportovce, a většinou pro většinu lidí to nefunguje, protože po chvilce, co se nají, tak jako vyplaví se jim pocity štěstí, ten dopamin, ale po nějaký době prostě se propadne ta energie vlivem zvýšeného krevního cukru a snížením a inzulinu, takže pak máte takový ten zhlad a prostě přijete do práce a potřebujete si dát nějaký donut nebo nějakou sladkou svačinku. Takže dobrá snídaně a nebo žádná, protože když nesnídáte, zase se můžete soustředit. Takže já si dám tu kávu, hodinu ještě sleduju nějaký videa a pak po hodině a půl konečně se pustím do své práce, kdy dělám prostě, se snažím dělat během 3 hodin ten nejdůležitější úkol a ideálně nepřerušovaný čas. A potom pojedete do práce. Jo, a v té práci, pokud jdete do práce, tak můžete si poslechnout nějaký ten podcast nebo audioknihu, pokud jdete autem, nebo si můžete třeba číst po té cestě do práce v tom autobuse, a nebo pokud máte čas, tak můžete si číst doma. A nemusíte číst prostě, pokud to vaše momentální situace nevyžaduje. Takže to by bylo všechno v dnešním videu. Pokud se vám video líbilo, tak mi prosím napište komentář, všechny komentáře si čtu, někdy třeba 2 dny později, někdy hned, ale snažím se si všechny přečíst, tak mi určitě napište, jaké jsou vaše zkušenosti tady s tím problémem, s tím dopaminem, jak s tím bojujete a co by mohlo třeba pomoct ostatním, nebo co by mohlo být zajímavý pro ostatní. Pokud se vám video líbilo, tak ho prosím pošlete i někomu jinému, protože jak říkám, tady ten problém se týká naprosto většiny z nás, takže si ho nenechávej pro sebe a budu rád, když ho nasdílíš, hodně mi to pomůže. A budu rád, i když dáš prostě odběr, aby si viděl další videa, které vydám, a zapněte si tlačítko notifikace a zájemci o knihu, kde píšu taky o ranní rutině, mám tam asi 2-3 kapitoly, které se toho týkají, tak mi můžete napsat. A pokud chcete online spolupráci se mnou, chcete pomoct se cvičením s jídelníčkem, využít přerušovaný půst, aby to cvičení bylo jednoduché, tak mi můžete napsat, rád vám s tím pomůžu a domluvíme se na všech podrobnostech. A jinak se mějte hezky a uvidím se do dalšího videa. Díky moc a hotovo!